dnešní zápas na ledě Frýdku Mísku bude hodnotit Tomáš Harkabus. Tomáši, letos jsme se Frýdkem čtyřikrát bodovali, poprvé to nevyšlo. Porážka 1-6, to je asi velký špatný, jinak to zhodnotit nejde. Tak co jiného, tak my jsme špatně začali. První třetina ještě možná dobře pro nás skončila 0-0. Nás tam podržel Chaly a jsme si řekli, že to musíme zlepšit, že prostě takhle hrát nemůžeme, že si koledujeme, no a druhá třetina, tam se to ukázalo, no, dostali jsme 3 góly a tam už, pak už se to těžko dohání, jako s takovým soupeřem, který je bruslivý, že ho hraje doma. Prostě na co šáhli, tak to se jim dařilo. Od nás už to byla taková ta klasická křeč a prostě, říkám, rozhodl prostě ten začátek a náš špatný vstup, no. Přitom ta první třetina, tam jsme ubránili i dlouhé oslabení, 3-5, bohužel ani to nenakoplo. No, tak jsem říkal, my jsme špatně zašli, hráli jsme vlastně první 10 minut 8 oslabení, z toho 5-3, jak jsi říkal, a to jsme ubránili v celku dobře, ale za celou třetinu jsme vystřelili možná 3x na bránu, jo, takže my jsme vůbec nehráli u nich a to prostě, bohužel nás to nenakoplo a ani ta druhá třetina jsme si řekli v té přestávce, jak bychom to chtěli hrát, jak bychom to měli hrát hlavně a bohužel to nepomohlo. Ty máš zrovna štěstí na ty zápasy, kdy si tě vybírám, protože pamatuju na ohlasy po Havířově, kde sám de facto zavřela cesta do první osmičky, teď porážka 1-6, ten gól asi v závěru vůbec netěší. No tak ten gól hlavně nic neřešil, jako, ale my prostě z toho zápasu, ačkoliv jsme prohráli 6-1, tak si musíme vzít něco to málo pozitivní, jestli tam bylo, a poučit se z toho prostě dál. A teď hrajeme v Benátkách ve středu a musíme začít úplně jinak, úplně ty věci překopat, musíme dobře potrénovat, zregenerovat a tenhle zápas prostě je za náma. No. Co jiného, prostě hodit ho za hlavu a ve středu začít úplně jinak. No. To je asi právě ono, protože pořád asi jsme na prvním místě, ale nic jistého není. Teď nás tam čeká série poměrně hodně venkovních zápasů, takže takhle venku hrát asi nesmíme, takže rozbory nějaké asi budou, že? No tak my si to říkáme pokaždý, že prostě nemáme nic jistýho, ačkoliv některý média, co jsem četl, tak s náma počítá, jako, že už s tím účastníkem předkola, ale prostě my to v hlavách nemáme, my si říkáme s každým zápasem, že nemáme nic jistýho, že ty body potřebujeme sbírat jako každý ostatní. A jak říkal, takhle venku prostě my hrát nemůžeme, my ty vstupy do zápasu tuhle sezonu prostě nemáme dobrý a nevím, no, co s tím, prostě je to asi, je to v hlavách trochu, že špatně začneme, ale jsem říkal, musíme se z toho prostě poučit, jako nic jiného nám nezbývá, jako, a udělat venku to nejlepší výsledek vždycky. Díky moc za rozhovor, ať to v Benátkách vyjde lépe. Díky. Díky, čau.